Jste slyšeli nějaký bušení, tak vedle mě je ježek, který běhá v kolečku a dost přitom dělá bordel. Ahoj, vítám vás u dnešního videa a tohle video bude trošičku odlehčenější a podíváme se na neobvyklé gendry, na které jsem narazila v průběhu, kdy jsem hledala informace ohledně genderů, tak na které jsem narazila. Nebudu tvrdit, že jsou nějaké bizarní, že neexistují. To je názor čistě subjektivní a já si nedovoluji nějaký takovýhle názor prosazovat. Je to čistě na vás, ale na začátku upozorňuji, že jakékoliv vulgární komentáře nebo narážky na to, že existují jenom dvě pohlaví a dva gendry, budu zásadně mazat. Každý má názor, jaký má, ale musíme to všechno vyjadřovat slušně a s respektem. Takže se přesuneme k neobvyklým genderům. První je cis gender, kdy vlastně tomu člověku je úplně proti srsti bavit se o nějakém genderu, nějakém pohlavím a vlastně nechce si připustit, že by měl být zařazen do nějaké škatulky, nějakého pohlaví nebo popřípadně nějakého genderu. Earth gender je člověk nebo je zástupce člověka, který vlastně považuje své pohlaví za třeba větev, list a má pocit, že vlastně to mu vyrostlo mezi nohama místo pohlavních údů, má třeba větev, spíše se cítí jako list, stéblo trávy nebo květina. Přímo spjaté z zemí a vlastně i s takovou jednou orientací, o které se budu bavit příště u neobvyklých orientací, a to je ekosexuál. Fauna gender je člověk, který se cítí být třeba kočkou nebo nějakým jiným zvířetem a necítí se být ani mužem, ani ženou, ale většinou nějakým domácím mazlíčkem, kterého dlouhodobě chová nebo kterého obdivuje. Cyklogender je taková dámská specialita a je to gender, který se mění a prolíná společně s ženským menstruačním cyklem. Autigender je gender, který mají jenom autističtí lidé, je velice specifický, takže autigender je gender specifický pro autistické lidi. Ekragender je gender, při kterém si člověk myslí, že jeho pohlaví někam uletělo a rozletělo se na milion, miliard kousíčků a každý ten kousíček se začal vyvíjet samostatně a vlastně mu přijde, že jeho pohlaví je složeno z mnoha malých kousíčků, kdy ten každý kousíček si dělá, co chce. Necrogender je gender, při kterém si člověk myslí, že jeho pohlaví vlastně zemřelo, většinou s nějakou událostí a necítí se tedy být žádným pohlavím vzhledem k nějaké události. Polygender fluid je člověk, který cítí, že má víc než jedno pohlaví, ale rozhodně se to neváže jenom na muže nebo ženu, ale může se to taky vázat třeba na ještěrku, psa, pakobylku nebo květinu. Že jste se zamysleli, že jste se trochu pobavili a u nějakého příštího, třeba trošku víc seriózního videa se uvidíme. Ahoj!